Čauky mňouky na zdraví lidi, vítám vás opět u hry Detroit Become Human. A minule jsme se už pokoušeli s Lutherem, Karou a Alice dostat těm lidem, kteří nám pomůžou teda dostat se do té Kanady a začít nový život. Jenomže auto nám kikslo a tak jsme museli najít přístřešek v parku s pirátskou tématikou. A vypadalo to, že nás někdo napad, což ale naštěstí byl jenom Jerryové, který tam prostě ty androidi, co tam v tom parku pracovali. A ještě jsme se svezli na kolotoči, takže jak to líp zakončit? A dneska musíme jenom prořešit nějakých pár věcí s poručíkem Andersonem, takže to bude fakticky hodně, ale hodně rychlý. Já jsem si včera normálně myslela, že mi přestal fungovat ovladač. Tak jsem honem šla na auzu nebo prostě někam, aby mohla koupit nové a teďko zase funguje tak v polížce. Protože to byste tím pádem neměli video 3 dny, až pondělí by bylo další, co by mi to přišlo. Takže aspoň nemusíme čekat. A já stejně si říkám, že bych si nějaký rezervní měla koupit, protože jako to člověk neví, kdy to vyplivne prostě. A ještě za mě ho používá jen taky. A já říkám, to by snad s tím, ta společnost se neměla počítat, ne, sutím. Tenkrát, kdy tenkrát? Tam to mi přijde takový, že by ho mohlo spíš naštvat. A to my nechceme. Říkám, hlavně ať se neodprásnu, jako jak jsem to už několikrát včera zkoušela. Aspoň vím, že první a poslední možnost je špatná. Tak to musí být pak druhá nebo to. You should stop drinking, Lieutenant. Třetí. It could have serious consequences for your health. That's the idea. Dobrý, nenašla jsem, já už myslela, že zase co mi máš co kecat, jestli piju nebo ne, to by taky bylo úplně jasný. We're not making any progress on this investigation. The deviants have nothing in common. They're all different models, produced at different times, in different places. Well, there must be some link. Málo vodemčen RA9. To bych řekl, že bude asi na tom nejvíc společný. What they have in common is this obsession with RA9. It's almost like some kind of myth. Something they invented that wasn't part of their original program. Andrew, it's believing in God. Wow. Fuck, what's this world coming to? You seem preoccupied. Something to do with what happened back at the Eden Club? Teď to začíná. Those two girls. They just wanted to be together. They really seemed... Vypadali, to je důležitý slovo. Jsou to jenom stroje do prčic, takže asi pro devianti, co mám zmáčnout? They didn't want anything. Vlastně. They're deviants, end of story. What about you, Connor? Nepokoň si to, nenech si zase přeložit pistoli na čelo, zase. A pak, pejš pak už za to zachránit nedá. You sound human. But what are you really? No, Connor, že prostě jakože stroj, který mu to je prostě úplně, a já udělám neutrálně. I'm whatever you want me to be, Lieutenant. Což nám hodně pomůže, šipka nahoru, vidíte sami. Your buddy to drink with? Or just a machine? Designed to accomplish a task. Do you feel anything? Říkám, já nebudu koukat na to, jak to cítí Connor, a na to, jak to cítím já. A sakra, ale něco objevné možnosti takový blbý, znepokojí mě to zní jako, že byste to udělal, ale vždycky zjistíme za chvíli, že je to na prd. I was just executing instructions. I did what I had to do. Ale říkám, že to je asi nevyhnutelné. Nebo možná jo. Teda je to nevyhnutelné, ale mě to vždycky vyšlo tak pitomně. Tak jo. Teďko je to asi tak 90% ku 10. I would certainly find it regrettable. Jestli skončím zabitá nebo ne. A já teda nechci. Before I can finish this investigation.
What'll happen if I pull this trigger? No umřu, co by se asi stalo? Nothing. Oblivion. Android heaven. Ha, nebe. Já nevěřím, ani normální. Ironicky, nic. Co mám dát? Já nevím. I doubt there's a heaven for androids. Having existential doubts. Já jsem třetí možnost. Vím, že to, což byla jedna z těch lepších. I self-test regularly. A já ty nás zase zastřelí. I know what I am and what I am not. Where are you going? Get drunker. Dobrý, nezastřelili, no tak super. Teď já jsem to moc dobře věděl, že až bude ta poslední volba, musím zvolit buď druhou, nebo třetí. Ne, první nebo poslední, protože pak to vede k zastřelení nás. Takže super. Pořád jsme nepřešli jeho charakter. Protože jednak by to bylo, že Hank zastřelil Connora a nechal nás osamotě, takže dobrý, žijeme. A přitom to vypadá úplně takto, říkal jsem si, no teď řekne, vím co jsem a co nejsem a ten nás zastřelí a tradá konec. Zase nás nahradí jiný Connor. A bylo to jako krátký až tak, že snad kvůli tomu ani nemělo cemu zapínat kameru. Vlastně, že mělo, musí tam být všechny mise. A 6 minut to je kudně krátký. A já aspoň se nemůžu muset bát, že mi odejdete uprostřed videa, protože vás to přestane bavit, že to bude moc dlouhý. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.